Krásný den. O této svatojánské noci jsem vybrala několik lidí, u kterých jsem cítila, že by je velmi mohlo oslovit to, aby si pustili do svého života nějakou novou oporu. A tou oporou, kterou bych jim chtěla nabídnout a kterou bych vám chtěla nabídnout, protože jsem vybrala i vás, a je pustit do svého života 10 čaker země. O co jde? Představte si, že tak, jak máte svých 7 čaker země, i planeta má 10 čaker země, 10 nejvyšších hor, která každá něco znamená, která každá nese specifický typ energie, o kterou se dá opřít. A je to boží, když můžete mít oporu v těch víc než 8000 metrech na výšku, v tom masívu té hory, která každá z nich nese nějakou energii. Některá hora vás podpoří v tom, když potřebujete vidět do hlav druhých lidí a cítit, co si opravdu myslí. Některá hora vás může podpořit v tom, když potřebujete jídlem podpořit osudově svůj život. Některá hora vás podpoří v tom, abyste dokázali více využívat potenciál snů ve svém životě. Jiná hora v tom, abyste našli smysl svého života. Prostě každá z těch hor, z těch 10 nejvyšších hor naší planety, nese nejenom pro vás, ale pro všechny na planetě obrovskou podporu. A já jsem přesvědčena, že zrovna vy byste ji mohli ocenit. Že mít tu možnost se zapřít nejenom do sebe, ale do té energie těch 10 hor je něco, co by se vám v životě mohlo hodit. A tak bych vás z celého srdce ráda pozvala na Spiritual Trekking Camp, který bude 7., 8. a 9. srpna. Je to pátek, sobota, neděle. V pátek budeme začínat v 10 hodin, takže si potřebujete zařídit prostor. A v neděli budeme končit kolem 2. odpolední, takže stihnete dojet zpátky domů. A program, který máme pro vás nachystaný, je úplně skvělý. Bude se odehrávat na přenádherném místě, na Kaprálově mlýně. A je to kousek od Brna, nebo u Ochozu o Brna, Moravském krasu. A na úplně překrásná louka, les, prostě panenská příroda, ekologický provoz, místo, kde prostě na chvíli opravdu se dostanete do srdce přírody a vypnete od všeho technického. A nejenom, že vypnete od všeho technického, ale my vás přemístíme na chvíli do Himalájí, kde většina z těch 8000 je. A prožijeme spolu na chvíli opravdu přesun mimo prostor a mimo čas, a kde velmi rychle splynete s takovýma ochutnávkama toho, co která ta hora vám může do toho života přinést. Posílám vám odkaz na celý Spiritual Trekking kurz, který trvá asi 2 roky. A pokud chcete, můžete potom, pokud vás zaujme ten Spiritual Trekking Camp, ta nauka, tak můžete v tom klidně pokračovat dál a jít i do toho kurzu. Ale pro ten základ vůbec vnímat těch 10 čaker země a přijmout je do toho svého života, abyste se o ně mohli opřít, je prostě boží. A tak se budu těšit, že se uvidíme. A v Kaprálově mlýně jsou postýlky, kde si přes noc nádherně odpočinete, zrelaxujete. Takže věřím, že to bude v podstatě taková ideální dovča, nejenom pro vaše tělo, ale hlavně pro vaši duši, která nejenom, že trekkingem metafyzicky sleze 10 nejvyšších hor planety, ale která hlavně získá obrovský doping pro celý váš další život. Budu se těšit. Mějte se báječně, opatrujte se.